Jak ty si prožíval finále na stadionu doma a co v Oslavě potom? Já se přiznám, že jsem byl opravdu jako šťastný, že už to celý skončilo. Protože to finále jsem normálně seděl doma, u vína, protahoval jsem se, byl jsem sám a byl jsem šťastný, protože jsem byl úplně vyřízený. Úplně. S Márou vlastně odchodili skoro všechno a už jsem fakt nemohl. A měl jsem pátek snídani, sobotu snídani, neděli snídani a už jsem to nemohl vydržet. Fakt jsem stával pořád okolo a věděl jsem, že v pondělí točím dlouhatánskou reklamu a vstávám v 7, takže jsem to slavil doma. A ty to znáš? Potichu. Malej spal. A to já přesně neznám. Moje právě doma nebylo. Ne, ale jako... Ale jak mám dva kluky a ještě celkem hlasitou ženu, tak doufám, že to vystřihnete teda. Tak jako když bych se v klidu koukal na hokej, tak to si vážně nepamatuju. Ne jo. Ne. A od 2020? No tak furt se něco děje. Jo. Hmm. Tak já jsem byl v klidu. A oslavy žádný vnitřní hodně. Vnitřní, jo. Hmm. No my samozřejmě máme tady dokumentaci toho, jak jste chodili se na hokej koukat ještě s vaším třetím kamarádem Márou, jak si ho nazval. Ano. Tak kde jste dneska Máru nechali? Mára je podle mě doma, ne? Mára je doma, ale taky jako to má celkem dost, myslím, v poslední době, ne? No. A myslím si, že taky možná rád, že se odpočinou od té Prahy, ale přece jenom jako... Ne, stopro. Je to dálka. Tak ona, kdyby neviděl, kde je Mára, tak kdo je pod kamenem, tak je to Marek Stracen, samozřejmě. Jak vzniklo tady to spojení vás tří? No, tak já se s Márou znám asi třeba přes 10 let, bych to viděl. Seznámili jsme se takový jako... zvláštní situace. Radši to neřeknu. Za takový zvláštní situace na jedné akci a pak už bych to nekomentoval. A s Romanem jsme se seznámili, takže já jsem ti tenkrát zavolal, že jsem slyšel, že docela dobře vaříš, jo? Jo. Jestli nechceš zastavit. Ty jsi přijel, no a byla to jako buď se mě láska na první pohled. Teď jsem to chtěl říct, láska na první pohled. Počkej, takže Smoly si tě zaplatil, aby si za ním přijel, že jsi začal s ním kamarádit? Já jsem mu vařil zadarmo. Zadarmo. Proto jsi mě měl možná hned tak rád, viď? Když jsme tenkrát dostali malý prémě, tak nebyly prachy. Přesně. Takže Roman přijel, no a na to konto jsme se jak potom ještě seznámili, nebo jsem tě seznámil s Márou a od té doby máme takový klasický měsíční terapie, kdy se vídáme a probíráme, co se děje doma, v práci. Všude. Všude.